Ahoj, zdravím vás, Pumpmaker.cz, taky DJ Lumidy. A zdravím vás už podruhé tady od téhle haly. Řekli jsme vám, že projekt se bude konat tady za náma, ale není tomu tak. Mysleli jste si, že vás naženeme do nějaké staré haly, aby to na vás padlo? Tak na to zapomeňte. Takže se pomalu pojďme podívat, kde bude jakže začínat. Jdeme. Jak sami vidíte, nacházíme se u klubu 596, kde vás budou v pátek čekat večerní slzy. Takže pokud se nemáš na akci jak dostat, tak přijeď sem a klub 596 na akci zaveze a postará se o tebe. Tak se jdeme mrknout na místo konání projektu X. Tak a jsme tady, kostele Dzukijova areál pod sklepy, kde se bude konat dlouho očekávaná, utajovaná legendární party Projekt X. Což v pátek 28. června čeká, skvělá taneční muzika, spousta dobrýho jídla a pití. Co dál? Po celý večer se můžeš těšit taky na destrukci auta, skákací hrady, bazény, taky samozřejmě jídlo a pití nebude chybět. Vystoupení taky ohnivého muže. Takže tady určitě nesmíš ani ty chybět. Na své si samozřejmě přijde úplně každý, protože pro vás máme nachystané dvě stage a taky splachovací záchody. Takže to bude top party, možná i roku. Nezapomeň, lajkuj, sdílej a samozřejmě přidej se k nám. Pátek 28. června, areál pod sklepy, kostele Dzukijova, buď tady. Těší se na vás Partymakers.cz, DJ Lumidy a taky spousta dalších lidí. Moc se na vás těšíme. Ahoj, pátek. Čau.